Jiří, klapka. Mám ti klapnout? No tak jeď. Po levé straně není nic a napravo je největší řeka na Zélandu, jmenuje se Waikato. Ukaž. Waikato a vytýká z Laike Taupo, kam jedeme. Výborně. Je tady zima. Proti Aucklandu. A je nejpěkný. Tak před námi jezero Taupo, které má asi 30x40 km. A za ním, bohužel je špatné počasí, by měly být sopky, kam jedeme. Jsem se už nehoupal dávno. Jde to? No to je celý Jirka. Dráha nějakého vláčika. Krásný park. Věčně přítomné plachetnice. Musíte se nějaký krčany. Ivan už nastupuje. Ivane, je tam dost místa pro všechny? No a dá se tu je ležať ináč. Výborně. V pohode, to sklopíme a môžeme to aj buškať. To by sme zabili jedno, že by sme je prespali a by sme videli. Tak tím asi dnes odletíme, nebo neodletíme? Prý počasí není dobré, tak. Jinak bydlení u jezera může být hezký. Tady strýc jede nakupovat, tak to osol. Počasí nám nepřeje. No hezký. Ta nezmokne. No ty co? To bylo jiná dovolená, co? Tady je to Jozef doľava, lebo toto je pekne vysvietené. By bolo vidieť tú atmosféru. Jaký tady mají výzdobečky? Tak som také Přívalý vod. Krásná voda. Vápencové podloží. to záber nemá barda. Co má stát s těmi hezlami? Tak v těch mracích jsou ukryty ty sopky, které bychom měli zítra navštívit.
Jak se to jmenuje, toto jezero? Tongariro, ne? Takže se blížíme k tomu zámečku, kde bychom měli přespat, říkáme. Jsme patrně v nejméně útulném místě na zeměkouli. Tak tam ne. To tady vypadá, jako kdyby to včera vybuchlo. Naprosto neútulno, jedině až ten sníh to přikryje. My tam nahoru máme ještě les zítra. Pohled ze 1630 metrů. Tady, Moment, tak tady, budeme dnes večer. to je náš hotel, tedy díváme se dovnitř. No, sauna. To snad není pravda. No krásný dvojče. To je toto. Jo, tady máme, tady je sprcha. To je vana. No? Krásné barvy. No teplo vypadá. Se blížíme pomalinku. Změnili jsme plán. Nespíme v tom hotelu, co jsme si vybrali. Budeme spát v jiném hotelu. No a nezbylo mi, než se otočit dozadu, protože tam je nádherný západ slunce. Krásný západ sluníčka. Kontrastuje s šílenými mraky. Výborně, Jiřík západu sluníčka. Slyšíme to, veď? Jo, perfekt. To je najväčší blbec. Ten musí chudák absolvovať nekonečné. To je niečo. Teď je to hra světel a barev. Do toho nám vychází krásně měsíc. Tak a zase trošku změna. Co o tomhle místě, jak se vedli by, po Voldovci, Franz Josef a o místě na severu, jak jsou tady velký stromy, jak jsme tam byli. Tak jako to bylo prostě povolně připravenou hodinu a tady to téma tam bylo. Takový článek tam byl o tom Zélandě, kde co zajímavého. A právě o těch vedlibách tam hovořil, jako, že to je pěkný a že to je unikátní.